Dobrý den, dámy a pánové. Vítám vás tady na naší další přednášce. Jako obvykle mi dovolte jenom stručnou pozvánku na příští přednášku, kterou bude mít v úterý o 17 hodin. Filip Tvrdý z Univerzity Palackého v Olomouci. Přednáška se bude nazývat od epistemických neřestí ke konspiračním teoriím. No a jinak, pokud vás naše přednášky zajímají, tak budeme rádi, když dáte odběr našemu kanálu, pokud se tak ještě neučinili. A vzhledem k tomu, že dnešní přednáška a diskuze bude asi trošku kratší, tak nebudu dále zdržovat. A velmi rád bych tady přivítal našeho dnešního vzácného hosta, kterým je pan europoslanec Mikuláš Peksa z Pirátské strany, se kterým jsme původně se domluvali na přednášku už na loňský rok, ale z pochopitelných důvodů musela být tato přednáška odložena, takže jsem rád, že teďka se vidíme aspoň takto na dálku online. Jsem velice rád, že si na nás udělal čas a že souhlasil s přednáškou i takto na stream. A dneska bychom si tady pověděli něco o Evropské unii k výročí našeho vstupu do Evropské unie. Takže já předávám slovo a děkuji. Dobrý večer, tak já moc děkuji za slovo a děkuji moc za pozvání. Jak už bylo řečeno, my jsme skutečně tuhletu přednášku připravovali už asi tak před rokem s tím, že by měla být taková výroční k tomu připomínce toho českého vstupu do Evropské unie. Bohužel COVID nám to překazil, ale tak jsme se s ním naučili žít, ale jak jsme se s ním zžívali, tak právě uplynul ten rok a teď to teda děláme skutečně covidovým způsobem. Já teda ještě jednou, abych se představil, já jsem europoslanec Mikuláš Peksa, byl jsem zvolen za Českou pirátskou stranu do Evropského parlamentu, jinak teda z těch funkcí, co ještě vykonávám, tak jsem předsedou Evropských pirátů a původním povoláním jsem tady fyzik, takže já tady trošičku fušuju do řemesla politologům a doufám, že se na mě nebudou zlobit, protože pokusím se říkat hlavně tak, jak to jako vidíme a vnímáme my, kteří jsme vlastně jako vevnitř a za Česko se tam nějakým způsobem podílíme na tom, co se uvnitř té Evropské unie děje. Já jsem si na to nachystal nějaké obrázky, tedy takové skromné, tak doufám, že to bude vidět. Je to vidět? Tak to je výborné. Výborné. Tak doufám, že data jsem nespletl a všechno je v pořádku. A rovnou asi k tomu, proč se ta přednáška jmenuje tak, jak se jmenuje. Ono totiž kolem Evropské unie je ohromné množství různých pohádek a nesmyslů. Na jedné straně lidi věří tomu, že je to nějaké úplně idealizované spojení evropských národů, kde všecko funguje tak, jak má. No těch možná tolik není. Pak je poměrně hodně lidí, kteří Evropskou unii vidí jako přebyrokratizovaný nefunkční moloch. A vlastně, co si myslím, že je takový jako největší problém, on si málo kdo umí představit, co ta Evropská unie vlastně vevnitř je, že to není nějaká jako černá skřínka, ale že jsou to prostě konkrétní lidi, kteří dělají konkrétní věci. A má smysl mluvit o tom, co dělají, proč to dělají a vlastně jak to vevnitř funguje. Má to svůj smysl, protože vlastně od toho vstupu uplynulo už asi 17 let, to znamená, že ono se to nezdá, jo, ale tady kolem nás vlastně žije celá jedna jako generace lidí, kteří vlastně nezažili tu dobu předtím. Dneska dospívají, respektive už dospěli, chodí k volbám, normálně se účastní občanského života. Pro ty je to asi, myslím si, normální, možná pro nás, pro ten zbytek, kteří jsme do toho vlastně vstupovali až během jako pozdějších fází života, je dobré si některé ty věci právě zrekapitulovat nebo říct, protože vědět, jak to vlastně funguje, asi by každý měl. Já si myslím, že většina Čechů ví, jak funguje český stát, že je tam nějaká vláda, nějaký parlament, nějaký senát, jak spolu plus minus spolupracují. Ale u té Evropské unie, byť tam jsou třeba podobné instituce, tak ono se to jako ví podstatně méně a často je to takové, že zkreslené a vlastně lidi úplně nechápou, odkud, kam, proč, co se tam děje a jaká to má pravidla. Já bych asi začal možná tím historickým úvodem, protože vzpomínáme tady na to, jak ta cesta do Evropy začala.
Čili začala v podstatě hned po sametové revoluci. Tehdy po té sametové revoluci bylo vlastně většině těch tehdejších českých politiků a myslím si, že i lidí tak nějak jasné, že se prostě chceme vrátit tam, kde skončila ta první republika. To znamená, oni se vlastně vnímali jako součást, řekněme, nějakého širšího společenství, jako součást Evropy. No a to heslo, nebo ten imperativ doby tehdy byl právě návrat do Evropy, právě protože se k tomu chtěli vrátit. Neměl jsem teda původně v plánu do toho úplně zabrušovat, ale až se to málo zdůrazňuje, tak lidé jako Masaryk už za té první republiky, vlastně tu první republiku československou vnímali jako součást nějakého širšího evropského společenství a vždycky o sobě vlastně uvažovali jako o Evropanech i vlastně z toho hlediska toho celoevropského kontextu, vlastně jak zajistit demokracii a bezpečnost v celé Evropě. Byť tehdy se to v důsledku nějakých jaksi historických okolností úplně nepovedlo. Každopádně v té, řekněme, hmatatelné rovině uvolnily se nějakým způsobem možnosti pro cestování na západ, byť tedy nebyly úplně dokonalé. A už v roce, řekněme, 1993, pokud se pamatuju, Česká republika inklinovala k tomu založení nebo uzavření asociační dohody s Evropskou unií. To jsem tady trošku přeskočil. Ta asociační dohoda je takový vlastně první krok, který podstupují ve všechny ty země, které usilují o vstup a nějakým způsobem jakoby nastavuje ty vzájemné vztahy, aby se ta dotyčná země Evropské unii přibližovala. Co je takové jako přelomové datum, a je dobré to připomínat, byť pan Klaus na to jistě nerad vzpomíná, v roce 1996 to tehdy, co by předseda vlády požádal v Římě o vstup do Evropské unie. Nutno připomenout, že už tehdy byly známy její vnitřní pravidla, to, jakým způsobem funguje, takže věřím tomu, že minimálně tehdejší pan předseda vlády Klaus věděl, do čeho jdeme. Potom vlastně ten proces takový, ono to není úplně přímočaré, protože samozřejmě členem Evropské unie nemůže být úplně každý. Od těch členských států se vyžaduje, aby jejich zákony v nějakém smyslu byly kompatibilní s těmi ostatními zeměmi. To znamená, je tam nějaký proces, kdy se vlastně legislativa toho kandidátského státu přibližuje tomu unijnímu standardu. Samozřejmě, jak se v rámci Unie vždycky existuje nějaká flexibilita. Ty právní řády nejsou úplně totožné, nicméně jsou nějaké základní požadavky, které se očekávají od všech a vlastně to slaďování nějakou dobu trvá. To finální rozhodnutí o přijetí těch 10 nových států, takzvaném východním rozšíření, padlo v prosinci roce 2002 a konečně to bylo jako realizováno právě před zítra 17 lety v květnu 2004, což teda předpokládám, že významná část z nás si tady ještě pamatuje. To přistoupení samotné se odehrávalo na základě referenda, což bylo, pokud se pamatuju správně, první a vlastně doposud jediné referendum, které v novodobé české historii proběhlo. Referendum probíhalo v roce 2003. Opět byla tam známá ta příslušná smlouva. Nicméně ta otázka, jako podobně jako u všech mezinárodních smluv, je binární v tom smyslu, že padla, jestli souhlasíte s tím nebo nesouhlasíte s tím, aby se Česká republika stala součástí Evropské unie. Důležité asi zdůraznit, že tehdy v rámci té přístupové smlouvy a v rámci vlastně těch zakládajících smluv už bylo jasné některé kroky, například to, že Česká republika by měla přijmout euro. To znamená, že to hlasování tehdy, tak jak bylo položeno, bylo hlasováním i o tom. Ten výsledek byl tehdy takový, že 55% oprávněných voličů hlasovalo a valná většina hlasovala pro vstup, proto se také zrealizoval.
Co je asi dobré zdůraznit nebo připomenout, a je to takový hodně významný milník, je takzvaná Lisabonská smlouva. Ono totiž ty Evropská unie se historicky vyvíjela tak, že ty vnitřní pravidla se nějakým způsobem měnily. A Lisabonská smlouva byla vlastně tím posledním dokumentem, který je nějak měnil. Vycházela filozoficky, řekněme, z té takzvané smlouvy o ústavě pro Evropu, která byla ovšem předtím zamítnutá, a Lisabonská smlouva se od ní liší tím, že vlastně ty nejproblematičtější věci byly vyškrtány, takže na rozdíl od té smlouvy o ústavě pro Evropu posléze prošla. Co je dobré zdůraznit, Česká republika tehdy jaksi ratifikovala smlouvu jako poslední. Nějak to trošičku drhlo na tom, že tehdejší pan prezident vlády Klaus, jak si usoudil, že asi už mu to tolik nevyhovuje, jako mu to vyhovovalo, když žádal o vstup, a nebyl z té ratifikace tak nadšen. Jenom teda připomínám, ratifikace je opět proces, který vlastně probíhá u každé mezinárodní smlouvy. Ta smlouva se vždycky napřed podepíše, tehdy jakoby představitelé výkonné moci dávají najevo, že ten stát k tomu chce přistoupit, a pak se ratifikuje, což je jakoby formální schválení parlamentem. To znamená, že ta volená instituce, ten parlament, který jaksi reprezentuje obyvatele té země, tak ta s ním musí udělit souhlas, a v tomhle případě se to opět stalo. Co se změnilo? Vlastně ty instituce Evropské unie se v nějakém smyslu trošku víc demokratizovaly. Typicky třeba takzvaná Evropská občanská iniciativa, což je ten nástroj, který jste možná slyšeli, slouží vlastně ke sběru podpisů, a na základě toho je možno vlastně vyvolat nebo donutit Evropskou komisi, aby se zabývala nějakou otázkou. Tak to je právě jakoby dílo Lisabonské smlouvy. Co vzniklo, tak vzniknul post stáleho předsedy Evropské rady, to je pro informaci dneska, pozici zastává Charles Michel. Vzniknul vysoký představitel EU pro zahraniční politiku a bezpečnost, což je hodně vznosný titul pro něco, co bych asi charakterizoval jako evropský ministr zahraničí. Byť teda nemá úplně ty pravomoci, které normální minister zahraničí mívá, on nemá tak jako docela hodně okrouhané. V danou chvíli je to teda Joseph Borrell. Jinak teda podotýkám, že z hlediska té filozofie předseda Evropské rady je něco jako prezident Evropské unie, ale není to totéž opět. Co ta Lisabonská smlouva ještě přinesla, je, že v radě se má hlasovat kvalifikovanou většinou, to znamená, ono se tam rozhoduje vlastně, nebo co je ta kvalifikovaná většina. Je to hlasování, kde vlastně s tím, aby to usnesení bylo přijato, tak musí souhlasit alespoň 55% členských států a alespoň 65%, nebo ty státy musí reprezentovat alespoň 65% obyvatel Evropské unie. To znamená, že přes tyhle dvě většiny je tam pojištěno, aby vlastně ty velké státy nemohly dominovat těm malým. Asi bych měl teda říct, že kvalifikovanou většinou se hlasovalo částečně už předtím, nicméně ta Lisabonská smlouva to rozšířila do nějakých dalších oblastí. No a jedna z takových neposledních věcí, které se tam jako objevily, je listina základních práv a svobod, což je něco jako listina základních práv v českém ústavním pořádku. Nicméně Je to, řekněme, obsahově poměrně hodně podobné, ale jasně se tam prostě říká, že toto jsou ta fundamentální práva, která by měla Unie svým občanům garantovat. A zase na ní tím pádem odvolávat, podobně jako na listinu v českém ústavním systému. Bohužel tohle to vlastně přišlo s takovou jako jednou poměrně nemilou věcí, která se k nám vlastně do Evropy dostala, řekl bych spíše ze Spojených států. A to byla finanční krize. Vlastně v těch letech 2008-2009 se kvůli, řekněme, špatnému vnitřnímu nastavení ten finanční systém dostal do poměrně vážných potíží, a v důsledku toho právě vypluly na povrch některé problémy, které byly spojené s
řekněme, ekonomickou situaci těch jednotlivých členských států. Oni prostě neměli úplně dobře vyřešené dlouhodobé stabilní financování, aby nešli na dluh. Jakmile se právě pak jako začalo zjišťovat, že ty ratingy jednotlivých ekonomických institucí nejsou tak dokonalé, jak se před krizí zdálo, tak se pak i některé členské státy Evropské unie dostaly do potíží a to vlastně vyústilo v tu takzvanou dluhovou krizi eurozóny. Co se jaksi od té doby událo, nebo respektive co by asi bylo dobré zdůraznit, tak od té vlastně dluhové krize eurozóny proběhlo uvnitř Evropské unie jako poučení z krizového vývoje situace v tom smyslu, že se zřídil takzvaný ESM, European Stability Mechanism, což je v podstatě takový mechanismus, řekněme, společného pojištění, že ty členské státy si vytvořily takovou jako pojišťovnu a pro případ, že se některý z nich dostane do krize, tak právě z té pojišťovny by měl být zachráněn. Ve finále to, že tato, jako když to řeknu, pojišťovna vznikla, vedlo k tomu, že dluhopisy těch členských států začaly být hodnoceny opět podstatně pozitivněji, než jak byly hodnoceny předtím. A to srazilo vlastně ty úrokové míry, které na těch dluhopisech pozorujeme. Čili po těch 10 letech, které od dluhové krize eurozóny uplynuly, se dá, řekněme, s klidem říct, že minimálně třeba ty úrokové sazby na dluhopisech států eurozóny jsou příznivější, než jaké jsou mimo eurozónu. Ony to v podstatě stabilizovalo. Kromě vlastně téhleté pojišťovny, tak jak se byly posílená fiskální pravidla uvnitř eurozóny. Takže pokud předtím bylo možno před krizí si v podstatě půjčovat a neexistovaly žádné jako dluhové brzdy, které by ty státy brzdily, tak po krizi se vlastně do toho evropského práva promítly konkrétní závazky, které těm členským státům vlastně, kterými se ty členské státy zavazují, že nebudou svoje dluhy navyšovat nepřiměřeně. Druhá taková velká krize, která nás opět tak si postihla, aniž bychom chtěli, aniž bychom si ji vysloužili, byla migrační krize, která začínala na Blízkém východě. V podstatě v důsledku toho, že v Sýrii došlo k občanské válce, a teda ještě v Libii asi došlo k občanské válce, to by asi stálo v tomto kontextu za zdůraznění, tak jak si se zvedla poměrně velká vlna uprchlíků. To je asi v zásadě v samo o sobě normální, nicméně v tom roce zhruba 2015, nebo teda normální, normální to není, ale je to asi běžné v okamžiku, kdy někde vypukne válka. V konečném důsledku to tedy vedlo k tomu, že zhruba na úrovni toho roku 2015 zhruba desetinásobně vzrostl počet žadatelů o azyl v Evropě. Abychom si rozuměli, za normální situace v Evropě požádá o azyl, teď myslím ve všech státech Evropské unie, asi 100 000 lidí. Číslo 100 000 lidí, já nevím prostě s čím to jako srovnávat. V Evropě, v Evropské unii žije zhruba 500 milionů obyvatel. To znamená, že fungovalo to, nebo v normálních letech to funguje tak, že na 5 000 lidí, kteří žijou v Evropě, jeden člověk přicházející do Evropy požádá o azyl. Přičemž to tedy ještě funguje tak, že zhruba z těch lidí, kteří žádají o azyl, jich velká část ten azyl ani nedostane a jsou nuceni se do těch zemí, odkud přišli, vrátit. To znamená, asi tak 55% těch, kteří žádají o azyl, je odmítnuto a vrací se do těch původních zemí, odkud přišli. Co se stalo v roce 2015, tak v důsledku těch vlastně rychlých pohybů fronty v Sýrii a také prostě dalších událostí v Africe, skokově vzrostl počet těch žadatelů o azyl z zhruba asi 100 000, které jsou v normálních letech, na asi tak 800 000 za ten celý rok. Pořád opakuju, 800 tisíc je pravda poměrně hodně, ale v porovnání s celkovým počtem obyvatel Evropy je to pořád méně než
jeden ku pětistům. Každopádně tohoto vyvolalo poměrně třenice, protože samozřejmě ty obrázky toho, co se dělo na hranicích, prolitly vlastně všemi médii a vyvolalo to poměrně značné obavy v mnoha evropských státech, které se pak jaksi přenesly do toho, že vzestoupily takové ty strany, které slibují, že budou tvrdě bojovat proti islámu a zastaví ho. A to i třeba v zemích, jako je Česká republika, kde prakticky žádní muslimové nejsou. No a obávám se, že tyhle ty události tak nějak jaksi katalyzovaly ten poslední hodně nemilý jev, který v průběhu toho času nastal, a to byl Brexit. V roce 2016 vlastně kulminovalo to snažení části britské politické sféry vyvolat nějaké referendum o vystoupení z Evropské unie a skutečně se jim to podařilo a velmi těsným výsledkem vlastně 52-48% v tom referendu uspěli s vystoupením. Pak teda nastal takový jako okamžik nula, protože vlastně oni perfektně věděli, co nechtějí, nechtěli být v Evropské unii, chtěli vystoupit, ale úplně dobře nevěděli, co chtějí, v tom smyslu, že ono tam jaksi, když vystoupíte z Evropské unie, tak existuje spousta stupňů volnosti typu chcete mít s Evropskou unii obchodní dohodu, nebo nechcete mít s Evropskou unii žádnou dohodu, nebo jakou vlastně obchodní dohodu s Evropskou unii chcete mít, když už teda jako nějakou chcete mít. A ty Britové na tom vlastně, nebo v tom vlastně vůbec nebyli jednotní. Oni se o tom poměrně dlouho sami vehementně hádali a vyrostla tam řada takových problémů toho typu, že v Irsku před vystoupením z Unie bylo možno přecházet mezi Severním Irskem a Irskou republikou přes vlastně tu zelenou hranici a nebyl to problém. Což v okamžiku, kdy jak si z Unie vystupujete a chcete se obehnat hranicemi a zabránit vlastně kontaktům s Unií, tak problém začne být a řada těch vlastně místních lidí, kteří v Irsku žijou, z toho logicky a přirozeně měla obavy, protože oni byli jaksi zvyklí cestovat a byla to i součást toho, řekněme, mírového procesu, protože pokud máte volnou hranici, přes kterou můžete volně cestovat, můžete pracovat na druhé straně, tak vlastně úplně nedává smysl o tu hranici s někým bojovat, protože ona tam jako virtuálně není. Ve chvíli, kdy někdo znovu obnoví, tak se dostane těm radikálům sluchu a oni pak tu situaci můžou zkomplikovat. Čili tohle se poměrně dlouho řešilo a teď teprve vlastně v roce 2021 byla ta finální dohoda, která upravuje vlastně postavení Velké Británie a Evropské unie po vystoupení uzavřena. Není teda úplně dokonalá, nutno podotknout, že prostě byť ta smlouva jako taková má asi 12 stránek, tak nepostihuje všechny oblasti, nepostihuje je dobře. Typicky třeba pokud jsme předtím měli program studentské výměny Erasmus, tak ten vlastně s tou smlouvou byl vyškrtnut. Máme tam skvělé jaksi pasáže, které se týkají jaksi výměny policejních a soudních dat mezi Británií a Evropskou unii. A už tam třeba chybí jasné, závazné prostě ustanovení, které by bránilo tomu, aby ty údaje, které si takhle vyměníme, pak byly posílány třeba dál. Takže nejsou ty vztahy s tou Británií dořešené úplně dokonale, byť teda nějaký papír v tuhle chvíli v ruce máme. A ten proces je uzavřen. No, tak to by asi ten jaksi historický přehled. Já si ještě teda dovolím něco málo říct ke struktuře, což jsem možná měl říct na začátku, a tak to teda řeknu teď. Dost často se mluví vlastně o čtyřech institucích, které tam jsou. Evropský parlament, rada, nebo rada EU, Evropská rada a Evropská komise. Já to zkusím připodobnit trošičku k tomu, vlastně, jak funguje ten český systém, protože ono je to jako v zásadě podobný, akorát se to nesmí moc zdůrazňovat, a to zdůrazňovat budu, protože to zdůrazňuji rád.
Čili Evropský parlament v zásadě funguje tak jako normální parlament v České republice, prostě volí ho lidé, přímo volí ty jednotlivé poslance lidé. Podobně jako v České republice máte jaksi volební systém založený na těch krajských kandidátkách, to znamená, že například lidé v Ústeckém kraji volí ze svých řad prostě asi 20 poslanců, kteří pak jaksi reprezentují Ústecký kraj, tak podobným způsobem, jak si lidé v České republice volí 21 europoslanců, kteří pak tam jsou jakoby za Českou republiku. Ale podobně jako je zvykem v České republice, že ti ústečtí krajští poslanci mají chránit zájmy všech českých občanů, tak pochopitelně europoslanci jsou zodpovědní za to, aby chránili zájmy všech evropských občanů. Což teda v konkrétní instanci znamená, že pokud se na mě obrátí někdo z Bulharska a požádá mě, abych prostě řešil problémy, které jaksi vyplývají z chování Evropské unie vůči Bulharsku nebo tamním občanům, tak já jsem teoreticky povinen mu pomoci stejným způsobem, jako bych pomáhal českým občanům. Druhá taková instituce je Rada Evropské unie. Ta Rada Evropské unie, když to řeknu hodně zkratkovitě, něco jako Senát, taková jako horní komora parlamentu, v podstatě to funguje tak, že se tam schází ministři těch jednotlivých členských států. Takže ono spíš než jako český Senát, to funguje trošku jako německá spolková rada, protože ta má prostě v tom německém ústavním systému podobnou roli. Tyhle dvě instituce, parlament a rada, jo, tak ty jsou si v podstatě co do rozhodování jaksi rovnocené. To znamená, že pokud se má něco stát, pokud má být nějaký zákon schválen, tak s ním musí souhlasit jak Evropský parlament, tak Rada Evropské unie, ta rada těch ministrů. Tam na rozdíl vlastně od toho českého systému neexistuje možnost, že by jedna ta instituce tu druhou přehlasovala. Jo. V českém ústavním pořádku, pokud Senát s nějakým zákonem nesouhlasí a odmítne ho nebo vetuje ho, tak parlament to může 101 hlasovací většinou přehlasovat. To na úrovni Evropské unie nejde, tam prostě jako musí souhlasit obě dvě ty instituce, což teda bývá trošičku problém, protože jak si ta rada v některých oblastech rozhoduje jednomyslně, takže se tam dost často stává, že prostě se najde jeden členský stát, který prostě z nějakých svých vnitřních důvodů to rozhodnutí zavetuje a tím vlastně celý ten mechanismus zasekne a znemožní udělat nějakou dohodu. Typicky, co jsme viděli teď vlastně několik měsíců zpátky, se řešily sankce proti Bělorusku a Turecku a byl tam velký problém, že vlastně ty sankce proti Bělorusku nebylo možno úplně jednoduše schválit, protože Kypr se dožadoval toho, aby Evropská unie řešila jeho vztahy s Tureckem a nechtěl vlastně pustit ty sankce proti představitelům běloruského režimu dál. Podobné problémy nastávají například v otázkách daní, protože některé státy uvnitř Evropské unie fungují jako daňové ráje, takže pak jakoby vlastně zneužívají toho svého postavení uvnitř rady, že pokud by byla snaha tomu obcházení daní zabránit, tak oni to vetují. No, vedle Rady Evropské unie existuje ještě takzvaná Evropská rada, což je strašlivě matoucí a pro většinu normálních smrtelníků to asi nedává úplně smysl, že jsou tam dvě takhle podobně se jmenující instituce, ale rozdíl mezi Radou Evropské unie a Evropskou radou je v tom, že v Radě Evropské unie zasedají ministři členských států a v Evropské radě zasedají premiéři nebo prezidenti těch členských států. Ona tam je původně zamýšlená, že to je něco jako takový jako kolektivní prezident. Prostě představte si, že by místo jednoho prezidenta Zemana bylo 27 nějakých prezidentíků, kteří by se společně museli usnést, co budou říkat. Takže ona má jako podobnou roli v rámci toho evropského systému, že třeba když přijde na to, kdo má být předsedou Evropské komise, tak Evropská rada ho nominuje. Čím se dostávám k Evropské komisi, protože to je takový orgán, který funguje trošku podobně jako Evropská vláda, zase má to podobný význam, jmenuje se to jinak. Předseda Evropské komise je
podstatě něco jako evropský premiér, bych to řekl hodně přeneseně, akorát tedy je tam trošičku složitější ten proces toho nominování. Každopádně v zásadě to funguje tak, že Evropská rada, to znamená ten jakoby kolektivní prezident, ho nominuje a potom mu musí Evropský parlament vyslovit důvěru, přičemž je samozřejmě teoreticky možné, že pokud se Evropská komise nechová dobře, tak jí je vyslovena nedůvěra. Podobně jako vlastně může Český parlament vyslovit nedůvěru české vládě, respektive vyslovuje její důvěru. Z těch dalších institucí bych asi jmenoval ještě Evropskou centrální banku. To funguje víceméně analogicky jako Česká národní banka, zase ale opatro vejš. A rozdíl je v tom, že ta rada guvernérů není jmenovaná žádným prezidentem, ale v podstatě každý členský stát si tam nominuje svého člověka. To znamená, že nestane se, že by vlastně všichni byli nějakým způsobem, jak se řekne česky, like-minded, no prostě, že by uvažovali stejně podle toho, jak si rozhodne ten, kdo je tam nominoval, a oni tam prostě přicházejí, aby každý reprezentoval ty zájmy té země, ze které přišel. Nebo teda její, řekněme, ekonomický pohled na společnou hospodářskou politiku. Asi bych měl zmínit Evropský soudní dvůr, což je v podstatě taková jako obdoba ústavního soudu. Tam se vlastně eskalují ty problémy, když už jako někdo neví, jakoby, jak vykládat konkrétní zákon, jak se to vlastně jakoby rozhoduje o výkladu. Určitě bych zmínil Evropský účetní dvůr, to je moje oblíbená instituce, protože to je takový v podstatě jako Evropský nejvyšší kontrolní úřad, zodpovědný za to, že kontroluje vlastně, jestli ty ostatní instituce utrácejí peníze tak, jak mají. On pak posílá uzávěrky do parlamentu a ty se tam kontrolujou. Tady mám ještě teda napravo obrázek toho, jakým způsobem vlastně funguje ten legislativní proces. To znamená, ta komise, podobně jako česká vláda, předloží návrh zákona, ten jde do parlamentu, tam parlament ho musí schválit a posílá ho do rady. To je analogické tomu, jako když parlament posílá ten zákon do senátu, aby ho tam schválil. Tady je v principu napsáno, že ono tam může proběhnout jako několik čtení, kdy si ty instituce prostě to vracejí, jo, na rozdíl od toho českého systému, kde v českém systému to parlament pošle do senátu, senát pošle zpátky, pokud teda nesouhlasí, a parlament přehlasuje a tím to skončilo, tak tady prostě je takový jako pinkání, kdy se snaží ty dvě instituce mezi sebou najít konsenzus. V praxi se to nicméně řeší skrze takzvané trialogy, což je takový jako neformální postup, kdy si vyjednavači těch dvou institucí spolu sednou a pokusí se dojednat rovnou jakoby společné znění, aby tenhle ten proces toho pingání a formálního jako dohadování přeskočili, což se jako myslím si v naprosté většině případů daří, že to prostě není třeba, takže ono se jakoby vyjedná společná pozice těch dvou institucí a uzavře se to rovnou. Tak. Ještě teda k tomu, jak funguje ta rada, protože to je taková instituce, kterou je dobré zdůraznit. Takže ještě jednou opakuju. Ta rada má stejně silnou pravomoc jako parlament. To znamená, že tam jakoby bez souhlasu obou institucí není možno nic odsouhlasit. A v té radě jsou ministři České republiky, zasedají tam a reprezentují nás a hlasují tam za nás. Hlasuje se tam několika různýma způsobama, většinou ty procesní věci běžejí prostou většinou, zákony se hlasují to kvalifikovanou většinou, jak jsem říkal, prostě těch 65% obyvatel a 55 členských států musí souhlasit. No a pak jsou prostě v oblasti typicky daňová politika nebo zahraniční politika, které se rozhodují jednomyslně, a tam skutečně to prostě funguje tak, že pokud se jeden členský stát dupne a řekne, tohle se nesmí stát, tak se to jako prostě nestane. Čehož bohužel jak si někteří jak si zneužívají občas. Tady jsem si na obrázek vzal pana Viktora Orbána, to je maďarský premiér, který měl velkou chuť vlastně tímto způsobem zavetovat schválení takzvaného víceletého finančního rámce, což je něco jako dlouhodobý rozpočet, teďka teda platí na roky 2021 až 2027, a on se jako velmi snažil, aby ten rozpočet fungoval způsobem, že tady jsou nějaké dotace, které jaksi mají proudit do Maďarska, a už nám nemluvte o tom, do toho, jakým způsobem jsou využívány. Přičemž velká snaha všech ostatních států byla
aby tam byla podmínka, že když ty dotace už do toho Maďarska proudí, tak by neměly být rozkrádány. To byl vlastně jako největší politický spor vlastně minulého půl roku v rámci Evropské unie. Pak se to teda podařilo rozetnout, že oni se jako dohodli, že tato podmínka tam sice bude, ale prý by se neměla používat hned, což je teda jejich názor. Já si myslím, že když je tam napsaná, tak by se prostě měla použít a uplatňovat, protože rozkrádat peníze daňových poplatníků prostě není dobré. Tak, tolik tedy asi k radě. Asi bych možná ještě zmínil několik problémů, které s tím fungováním jsou. On totiž Evropský parlament má nějaká opatření, jak vlastně zajišťovat transparenci. Typicky poslanci jsou povinni hlásit schůzky s lobbysty, pokud k nějakým dojde, jsou povinni hlásit, pokud dostali dary a tak dál. To, jak funguje ta rada, tak je dost vlastně jiné, protože v té radě jsou právě zástupci těch jednotlivých členských států a na ty se podobná opatření nevztahují. Takže v praxi, když se podívám na ten legislativní proces, to jako hodně často funguje tak, že v podstatě ty lobbysté vlezou do té rady a pak skrze představitele těch jednotlivých členských států si vlastně do té legislativy vnášejí věci, které tam potřebujou mít. V podstatě je to jako veřejné tajemství, že to tak funguje. A bohužel musím v tom říct, že ty členské státy vlastně jako dost selhávají v tom, aby si dokázali hlídat, co se uvnitř té rady děje. Takže dost často ta legislativa prostě není úplně dokonalá a ustupuje se tam prostě těm nátlakovým skupinám, které si to jako dokážou pohlídat. Tak, teď se dostanu ještě vlastně k roli toho takzvaného předsedy Evropské komise, nebo on je to v podstatě něco jako předseda vlády. Filozofie je taková, že vlastně nominuje ho Evropská rada, on pak jaksi předstupuje před parlament a žádá o důvěru. Byla snaha vlastně tenhle ten proces trošičku ztransparentnit a vlastně navázat ho na výsledky evropských voleb. To znamená, aby si toho člověka, který tu evropskou vládu má řídit, mohli vybrat voliči a ne, aby jim ho vybrali politici. Kvůli tomu vzniknul takzvaný systém špicenkandidátů, to znamená, že ty evropské politické skupiny, které působí uvnitř Evropského parlamentu, si měly každá jaksi vybrat toho člověka, kterého považují za svého kandidáta na předsedu Evropské komise, s tím, že původní vize byla taková, že bude to dělat ten, který vlastně z té nejsilnější politické skupiny, anebo ten, který vlastně si dokáže zajistit nějakou koaliční většinu. To byla teda jaksi představa, se kterou jsme šli do posledních evropských voleb. Pak nám jaksi Evropská rada řekla, že ne, a spoza uzavřených dveří vypadla paní Ursula von der Leyen, o které vlastně v kontextu Evropské unie nikdo předtím moc jako neslyšel, ale ti předsedové vlád se prostě dohodli, že ji tam jako chtějí, proč, o čím si to jako vysloužila, nebylo úplně jednoduché pochopit, každopádně tam byla nominovaná. No a pak to funguje skutečně na principu schvalování v parlamentu. Ta většina, která se za ní postavila, byla nakonec velmi těsná, asi o 8 hlasů, nicméně to hlasování ustála a předsedkyní Evropské komise se stala. Jenom podotknu ještě ten systém špicenkandidátů, ono to není nějaké spadlé z hůry, ono to v podstatě jaksi kopíruje, jakým způsobem je vybírán kandidát na kancléře v Německu. Jo. To znamená, že vlastně ten ústavní systém je do nějaké míry podobný, nebo do nějaké míry vlastně kopíruje nastavení Spolkové republiky Německo, i když má prostě nějaké jakoby odlišnosti, ale filozoficky to z toho hodně vychází. No. Což myslím, že můžeme se dohadovat, jestli to chceme mít víc takový jako v Česku nebo jako v Německu, každopádně nemyslím si, že by ten německý systém, jako co se vyvážení pravomocí jednotlivých politiků týče, byl úplně špatný, takže bych to asi nepovažoval úplně za špatnou cestu, jak to dělat. No, tak bavíme se
budoucnosti, tak je to samozřejmě složité. Ona toto nastavení, já jsem tady asi zmiňoval, že tam jsou nějaké nedostatky, nějaké dobré věci, tak to samozřejmě asi cítí, řada lidí cítí, že to vyžaduje nějakou změnu. Kvůli tomu se teďka vlastně sešla takzvaná konference o budoucnosti Evropy, což je takový, řekněme, konzultační proces, kdy mají mít občané možnost se vyslovit, jak by si tu Evropu do budoucna představovali. Takže já jsem tady asi měl uvést odkaz na stránky. No tak to se omlouvám, tak prosím googlujte, nebo co používáte za vyhledávač, stačí dát konference o budoucnosti Evropy a tam vlastně najdete stránku, kde pomocí nějakého webového dotazníku můžete zadat, co byste si představovali, že se má stát a jakým způsobem to má fungovat. Ty instituce se ve finále jako dohodly, že výsledky toho, co tam jaksi bude, chtějí nějakým způsobem respektovat a nějakým způsobem ten promítnout do toho budoucího fungování Evropské unie. Takže asi tak k tomu, jak se to teď bude vyvíjet, je to asi, řekl bych, hodně i na vás. No, tak tady si trošku dovolím přehrát svou vlastní polívčičku, že připomenout, co se stalo. Takže my jsme byli v roce 2019 do Evropského parlamentu zvoleni jako tři piráti, to znamená moje maličkost Markéta Gregorová a náš lídr Marcel Kolaja. A od té doby tam vlastně řešíme různá témata, vlastně se snažíme pokrýt ty politiky, které Evropská unie dělá. Z těch asi milníků, kdy jste o nás mohli slyšet, bylo vlastně to vyjádření Evropského parlamentu k střetu zájmu premiéra České republiky Andreje Babiše, což je taková asi, řekněme, nejvýznamnější kauza, která byla v těch posledních dvou letech vnímána. Protože ono je to taky zároveň takové jaksi novum, předtím nikdy se nestalo, že by premiér členského státu byl jaksi usvědčen, že je ve střetu zájmu a že v podstatě ty hospodářské politiky, které jaksi má právo definovat, může uspůsobovat zájmu svých vlastních firem. Dlouhodobě vlastně řešíme otázku právního státu, to znamená to, aby se zákony v těch jednotlivých členských státech dodržovaly, aby ty státy dodržovaly svoje vlastní zákony a aby tam existovala rozumné oddělení zákonodárné výkonné soudní moci, aby tam existovala nezávislá média a podobně. Snažím se teda taky bojovat proti daňovým rájům, protože co se jako děje a je to jako významný problém, že ty skutečně jako velké firmy, které jaksi operují v mnoha zemích, nejenom v Evropě, ale i mimo Evropu, si provádějí takové, no, oni by to asi nazvali daňové optimalizace, v podstatě to spočívá v tom, že si vykazují daně k danění někde jinde, než kde vlastně ty peníze vydělali. Je to určitě problém, protože prostě ten stát nějaké daně jak si vybírá, aby měl peníze na školství, zdravotnictví, všechny ty věci, které stát dělá. A pokud je jak si nevybere od těchto těch firem, tak on se musí zaměřit na někoho jiného a ve finále to prostě schytají drobní živnostníci, schytají to zaměstnavatelé a ty pak musí vlastně doplatit to, co chybí od těch firem, které se odstěhovaly do daňových rájů. Řešili jsme hodně ochranu whistleblowerů, to jsou vlastně oznamovatele korupčních případů. Musím hrdě říct, že se nám podařilo donutit teďka ve výboru regionů, aby se omluvili člověku, který před 17 lety upozornil na závažné případy korupce a nějakým způsobem mu kompenzovali, že se mu podařilo vlastně mu téměř zničit život, dostali ho do invalidního důchodu, tak tahle ta kauza by měla být teďka uzavřená a my jsme se na tom podíleli. Snažíme se zlepšovat vlastně ty etické standardy, standardy pro transparenci, evidování lobbystických kontaktů a podobné věci. Snažíme se digitalizovat vlastně nejenom Evropskou unii, nejenom to evropské patro, ale i ty, nebo dát nástroje pro digitalizaci těch členských států.
kolegyně Markéta Gregorová je hodně aktivní vlastně v otázce toho, jak bojovat proti dezinformacím, které se šíří na sociálních sítích, ale zároveň zabránit tomu, aby to vyústilo v nějakou nežádoucí cenzuru, kterou my nechceme. No a v neposlední řadě to takové jako takový leitmotiv toho posledního volebního období. Řešíme udržitelnost Evropy, to znamená všechny ty otázky spojené s klimatickou změnou a jakým způsobem vlastně tu klimatickou změnu řešit a moci přitom normálně pokud možno fungovat jako občané a lidé. Tak to bylo asi, co jsem chtěl říct na úvod ode mě všechno a teď teda doufám, že přijde ta zajímavější část, kde bude možno se ptát, protože já jsem teda předpokládal, že snad zdvihnu nějaké dotazy a že teda někdo se využije příležitosti se zeptat, jak to vlastně celý funguje. Takže tolik asi ode mě na úvod. Tak jo, já moc děkuji za zajímavé povídání. A teďka bychom se mohli tady pustit do diskuze, takže já vyzývám naši diváky, aby se do chatu ptali, ať máme těch otázek dost. A já mezi tím ještě zopakuji pozvánku na příští přednášku, kterou bude mít v úterý od 17 hodin Filip Tvrdý z Univerzity Palackého v Olomouci, a která se bude nazývat od epistemických neřestích ke konspiračním teoriím. No a potom v pátek od 17 hodin za týden vystoupí Martin Ferus s přednáškou o základech astrochemie. Takže tolik tady k dalšímu programu. A teďka tady první otázka. Kdo přesně navrhuje zákony? Jo, ten proces nefunguje tak jako v České republice. V České republice zákony může navrhnout vláda, parlament, tuším 40 senátorů, anebo libovolný kraj. V Evropské unii je to podstatně omezenější, tam je navrhuje akorát Evropská komise. Prostě parlament sám o sobě evropský nemůže předložit návrh zákona. Myslím si, že to není úplně ideální, protože řada takových těch věcí, nebo jakoby, já mám zkušenost i řekněme z českého parlamentu, kde to funguje tím způsobem, že když se na vás obrátí lidé a vy se jako rozhodnete, že tohle je jako opravdu velký problém, tak můžete jako napsat návrh zákona a tím jakoby ten problém řešit, i když vláda si ho třeba nevšímá. Tohle bohužel u Evropské unie nefunguje a je to jako velká slabina toho celého systému a rozhodně, kdybychom řešili nějakou reformu toho, jak to jako udělat, tak bych se hodně snažil, aby vlastně Evropský parlament měl možnost zákony navrhovat. V tuhle tu chvíli my to jako obcházíme tím pomocí té takzvané Evropské občanské iniciativy. Evropská občanská iniciativa je taková jako, když to řeknu, velká petice. Spočívá to v tom, že musíte posbírat 1 milion podpisů s tím, že jako evropských občanů, 1 milion podpisů, s tím, že navíc ještě nemůžete vysbírat z jednoho státu, ale tam nějaký jako klíč, podle kterého musíte zajistit, že jsou jako geograficky rozhozený, aby to jako všechno nevočítovali Němci, ale aby se museli ptát i těch ostatních. A pokud se vám tohleto povede, tak vlastně donutíte Evropskou komisi, aby se tím návrhem zabývala. Takže jakoby funguje to teda v praxi tak, že jako europoslanec nemůžu podat návrh zákona, já musím udělat Evropskou občanskou iniciativu, vyzbírat ty podpisy a pak teprve můžu tím donutit tu komisi, aby ten návrh zákona předložila. Je to takový trošičku zaroh systém, ale funguje tak, jak to funguje. Navrhoval bych to asi změnit, no. Tolik za mě, no. Děkuji. Další otázka. Existují nějaké vážně míněné ideje nebo návrhy, jak zvýšit pružnost a operativnost Evropské unie? Takhle, existujou. Myslím si, že my v tom parlamentu celkem asi máme jako chuť to řešit. Problém je v to právě jako obvykle, když přijde na tu radu, protože vy vlastně po nich chcete, aby oni nemohli zavetovat, co si vymyslejí. A samozřejmě, kdykoliv se jich zeptáte, a byli byste tak hodní a přestali to vetovat, tak oni řeknou ne. Protože pro ně jako to právo zavetovat, co uznají za vhodné, je jako strašně silná karta a samozřejmě jako zneužívají. Ve finále to, že premiér České republiky teoreticky může zavetovat evropský rozpočet, strašně moc komplikuje, když se
vlastně všechny ty orgány, které bojují s korupcí, snaží řešit ten jeho střet zájmu. Jo, to znamená, že žádný ten premiér členského státu, vlastně ani ty ministři, nejsou moc zvědaví na to, aby si tímto způsobem, jak se říká, jako kapři vypustili rybník. Jo. Takže ta snaha o reformu jako je dlouhá, těžká, pomalá, ale jak říkám, v tom roce 2009 ta Lisabonská smlouva to nějakým způsobem posunula dopředu a my se samozřejmě snažíme a já jako věřím tomu, že ani ti ani předsedové vlád, ty vlády členských států nemůžou prostě dlouhodobě ignorovat, že jsou tady nějaké problémy a je snaha je řešit a nemůžou prostě ten reformní proces blokovat. Každopádně, jak si každá snaha o reformu Evropské unie začíná u členských států, které s tím musí souhlasit a tudíž máte-li pocit, že Evropská unie je byrokratická, neefektivní, problematická nebo cokoliv podobného, prosím, obraťte se na svého předsedu vlády, případně na svou vládu a řekněte jim, že by to měli změnit. Děkuji. Další otázka. Jak a s čím se na europoslance může obrátit běžný občan Evropské unie? S čím se na vás občané obracejí? Jo, takhle. Typicky vlastně na stránkách Europarlamentu by měl viset jak můj e-mail, tak je tam odkaz tuším na můj Facebook, webovou stránku, Twitterový účet, Instagramový účet, já mám teda ještě Mastodonní účet a přemýšlím, jaké ještě kanály bych jako mohl doporučit. Každopádně, když mi pošlete mail, tak to určitě budu řešit. A obrací se na mě fakt jakoby lidi s hodně různýma problémama. Vlastně třeba minulý rok v létě mi prostě asi několik tisíc bulharských občanů napsalo, že tamní vláda je fatálně zkorumpovaná a měli bychom to jako evropští občané nebo evropští poslanci řešit. Obraceli se na mě vlastně lidi v otázkách jako typicky třeba z menšinových práv v Polsku, protože tamní vláda jaksi šikanuje, když to tak řeknu, ty sexuální menšiny. Co byl takový jako asi nejzajímavější dotaz z poslední doby, obraceli se na mě francouzští, lucemburští a holandští a belgičtí občané, kteří žádali, abych jim vlastně pomohl vyřešit to, že Spolková republika Německo nechce propustit z České republiky zpátky do vlastně jejich domovů. Oni prostě jako byli v České republice kvůli práci nebo kvůli něčemu a nebylo jim během covidu povoleno odcestovat, což je takové trošku, řekl bych, až extrémní. Takže to je jakoby vlastně třeba jedna z těch věcí, co jsem řešil. Co asi z těch případů obracel se na mě pán z Německa, žádal vlastně o pomoc s řešením, protože tamní vláda není schopná efektivně řešit budování vysokorychlostního internetu, to je asi, oni jsou v tom prý ještě marnější než Česká republika, takže vlastně žádal o pomoc, jestli bychom jako z evropské úrovně s tímhletím jako nemohli nějakým způsobem pomoct. Takže ty dotazy jsou skutečně jako hodně různorodé. Já asi v některých případech se snažím doporučit, co jak si ten člověk může dělat na základě vlastního, jako na základě vlastních zákonů. V některých případech to třeba řešíme tak, že se ptáme Evropské komise, proč tenhle ten problém neřeší. Oni se v ideálním případě chytnou za nos a vlastně to nějakým způsobem posouvají dopředu. V některých případech se to projevuje i konkrétně tak, že vlastně když v těch návrzích zákonů jsou problematické věci, tak se to snažíme opravit. Takže asi pokud máte pocit, že je něco špatně a chcete to řešit, tak se na nás neváhejte obrátit. My si vás určitě rádi poslechneme a rádi to jako nějakým způsobem adresujeme. No. Děkuji. Další otázka. Jak často se na cizí europoslance obracejí občané jiných států? No, tak takhle. Pravidelně jsme vlastně cílem různých, řekněme, takových jako hromadných kampaní, kdy jakoby organizujou ty nějaké jako místní skupiny organizují nějakou jako kampaň s cílem přesvědčit Evropský parlament, aby hlasoval tak nebo opačně. Co si myslím, že máme zvláštní my jako Piráti, je to, že my jako Piráti jsme vnímáni
a teď jako řeknu v podstatě celoevropsky, jako ta strana, co řeší digitální témata. To znamená, že v podstatě, pokud má kdokoliv v Evropě problém s tím, že jaksi tamní vláda jako nezvládá něco zdigitalizovat nebo jaksi bránit soukromí na internetu nebo něco podobného, tak oni, ty lidé už se tak nějak jako naučili, že jdou za Piráty, což v daném případě znamená, že prostě Piráti jsou tři Češi a jeden Němec, takže jdou dost často za náma. Takže v tomhle tom případě je to takový jako trošku, myslím si, že my jsme v tomhle tom jako trošku zvláštnější než jako většina jiných stran a my se jim samozřejmě snažíme pomoct. Tady si musím zaklepat, že vlastně jako, jak funguje jako předseda Evropské pirátské strany, tak tím, že my máme jakoby ty vlastně, když to řeknu, pobočky po celé Evropě, tak nám se s těma lidma daří jakoby pracovat dlouhodobě, že když tam jakoby ty místní piráti jako najdou vlastně někoho, kdo má nějaký problém, tak se mu vlastně snaží pomoct a i přitom oslovují pirátský europoslance. Takže já jsem teďka třeba ve spolupráci s řeckýma pirátama podával ke komisi otázku, jak je pro boha možný, že v Řecku bylo zadáno výběrové řízení na nějaký systém pro dálkovou výuku, který získalo Cisco a za cenu, která je neúplně přiměřená, řekněme tomu, co by člověk od toho systému očekával. Takže Právě díky těmhle těm kontaktům my to jako řešíme vlastně o dost víc, než by asi bylo běžný. No. Děkuji. Pak tu máme otázku, kdy bude moci Česká republika konečně přijmout euro? Takhle, Česká republika v principu může přijmout euro v podstatě skoro kdykoliv si řekne, respektive ten proces toho přijímání je takový, že my bychom měli 2 roky strávit v takzvaném režimu RM2. To je vlastně takový jako režim, kdy je zafixovaný kurz té místní měny oproti euru, aby se nevychyloval o víc než o nějakou hodnotu. A potom, co vlastně ty 2 roky stráví v tomhle tom přechodném režimu, tak může přijmout euro. Problém je trošičku v tom, že současným politikům se do toho vlastně nechce, se vlastně jako nechce nikomu udělat ani ten první krok, kde musím jako zaklepat, co se nám povedlo, že ta naše koalice Piráti a STAN, kterou vlastně teďka máme do těch nadcházejících parlamentních voleb, tak si to euro vzala jako za jeden z vlastně takových jako prvků, které prostě jsou v té koaliční smlouvě, my to tam jako máme a jsme shodnutí na tom, že se to má stát. Co je asi jako klíčový, že pokud se má stát přijetí eura, tak nepředpokládám, že Piráti a STAN budou vládnout po těchto těch volbách sami, takže asi budeme potřebovat nějakého koaličního partnera, který by měl být aspoň základně ochoten udělat podobnou věc. Takže odpověď na vaši otázku asi je, pokud to dobře dopadne, tak po těchto volbách to budeme moct začít realizovat, minimálně teda vstoupit do toho režimu RM2 a doufám, že to prostě dobře dopadne a doufám, že budeme mít kompetentní koaliční partnery. Za všechny potenciální koaliční partnery úplně ruku do ohně nad, bohužel v tomhle tu chvíli nemůžu, ale za Piráty a za STANy. Děkuji. Další otázka. Jaké prostředky má Evropská unie třeba k umravnění pana Orbána? Myslím, opravdu funkční nástroje. Jak je třeba možné zablokovat dotační prostředky? Lze to udělat nějakým funkčním způsobem? No, ten funkční způsob teďka prošel vlastně zároveň s tím rozpočtem. Zároveň s tím rozpočtem prošel takzvaný mechanismus na ochranu právního státu, což stručně řečeno spočívá v tom, že pokud někde právní stát nefunguje, to znamená, že jsou tam ty dotace rozkrádány a prostě jako pokud máte z nějaké země indikaci, že prostě tamní policie a státní zastupitelství jaksi nepostihujou pachatele těch korupčních kauz, tak prostě víte, že do té země posílat peníze nemůžete a tohle to se teďka vlastně zmotnilo v tomhle tom mechanismu pro ochranu právního státu a děje se to. Čili asi je třeba ho, řekl bych, použít. Z těch dlouhodobých věcí dlouho se chystal vznik takzvaného evropského veřejného žalobce, to znamená v podstatě státní zastupitelství, ale ne státní, akorát právě jako, že by bylo na evropské úrovni, s tím, že samozřejmě na té evropské úrovni je podstatně těžší ho jakoby skorumpovat.
My jsme tady viděli v Česku nějaký případy, kdy, řekněme, státní zástupci se spolčovali se soudci a byla to prostě taková, vlastně dostávala se do toho jako mafie. Tyhle ty procesy se jako občas dějou, tak ten evropský veřejný žalobce by vlastně měl tomuhle tomu jakoby tohleto jako vyvážit, že on bude jakoby na těch místních strukturách nezávislý a nebude to možno ovládnout. Ta dobrá část je, že Česká republika k tomu, k té dohodě o vytvoření evropského veřejného žalobce přistoupila a tudíž to vzniká, takže v Česku to asi bude fungovat. Maďarsko, a to je jako velké překvapení, se rozhodlo do toho systému nezapojit, takže no, to není velké překvapení, takže v Maďarsku to zatím nefunguje. Nicméně, co mohu pozorovat, tak jako minimálně z těch, jako od těch svých parlamentních kolegů, tak ti Maďaři, kteří jsou z maďarské vládní strany, o tom nechtějí ani slyšet, zatímco ti Maďaři, kteří jsou z těch opozičních stran a vědí, jak to v jejich zemi funguje, tak bez ohledu na to, jestli jsou liberálové, socialisti nebo co jsou zač, jsou velice striktně za to, aby v Maďarsku evropský veřejný žalobce fungoval, protože vlastním státním zástupcům nevěří. Takže to je asi jako jedna z věcí a asi bych třeba souhlasil s tím, aby do budoucna to vyplácení evropských dotací bylo vázáno na to, že v té zemi bude fungovat evropský veřejný žalobce. To je asi jako jedna z podmínek, který bych jako hodně rád do nějakých zákonů vtělil. Děkuji. Další otázka. Jak se podepsal problém s covidem na vaší práci v EU? Máte hodně restů? No ve skutečnosti ne, ono to ve skutečnosti funguje, takže my jsme daleko produktivnější, protože v podstatě všechny ty meetingy, které předtím se odehrávaly offline, tak teďka se odehrávají online, to znamená já vlastně všecko řeším na dálku přes kolování a no to podotknout, že je to efektivnější, protože pokud předtím jsem jaksi byl nucen létat sem a tam a v podstatě to jako odběhat, tak teďka se to dá dělat podstatně rychleji a efektivněji. A i si myslím, že je to z dlouhodobého hlediska dobrý, protože vlastně u poslance je strašně důležité, aby byl nějakým kontaktu s občany. Prostě mluvil s těma lidma, co potřebují a tak dál. Což u europoslanců je extra obtížné, protože většina europoslanců má ty občany daleko od toho parlamentu, takže uběhat to je fakt těžký. A tím, jak jsme se přestěhovali do online, tak se to podstatně zjednodušilo. Takže já jako za sebe můžu říct, že my jsme v podstatě efektivnější. Je to taky asi částečně dáno tím, že vlastně celá ta pirátská organizační struktura je dělaná online. To znamená, my jsme nikdy jako neměli papírovou složku, nebo teda papírovou tu skříň se šanonama. My jsme to vždycky všechno drželi v cloudu v nějaké jako digitální formě. To znamená, že vlastně teďka ten můj tým hodně funguje tak, že já mám jakoby nějaký lidi v Belgii, nějaký lidi v Česku, teďka jeden kolega v podstatě se přesunul z Česka do Řecka, protože prostě tam jako studuje, takže a z hlediska jakoby vlastně té praktické práce, která se odehrává online, a my si ty data jako vyměňujeme přes internet, tak nám to vlastně nevadí, takže já už teď vlastně hodně funguji tak, že mám roztahaný tým, jako, který mě podporuje po celé Evropě a nevadí mi to, takže ten COVID mi to vlastně spíš, když bych to tak řekl, zjednodušil. No. Děkuji. Další otázka je, jak se vám spolupracuje s europoslanci za ANO? No a takhle, no. My jsme na začátku volebního období řešili otázku, jestli chceme být spíše součástí politické skupiny Zelení Evropská svobodná aliance anebo z politické skupiny Obnova Evropy. Každá z těch politických skupin má něco do sebe, to jako nebudu popírat, že to na druhé straně jako Piráti jsou vlastně unikátní politická strana, takže v obou případech to byla jakoby otázka nějakých kompromisů, zároveň jsme věděli, že kvůli takovým věcem, abychom dostali třeba čas pro projevy na plénu nebo možnost jakoby působit v těch výborech, tak v nějaké politické skupině určitě chceme být. Ve finále, co bylo jako vlastně hodně klíčový aspekt to při tom jako rozhodování, bylo i to, nebudu říkat, že to jako byl jediný, ale byl to jako určitě významný aspekt, že jaksi
bychom museli být v případě, že bychom chtěli být součástí obnova Evropy, součástí stejné politické skupiny jako naši kolegové z ANO. Což tedy ne, že bych proti ním něco měl, na druhé straně je nutno podotknout, že oni jako vlastně ve chvíli, kdy řešíte korupční kauzy jejich stranického předsedy, tak je poměrně obtížné spolehnout se na to, že vám nepodrazí nohy. A to byl asi, řekl bych, ten důvod, proč jsme tuhletu myšlenku té spolupráce jakoby hodně vylučovali, nebo pak byli nuceni vyloučit. Pochopitelně, kdyby tam ten problém s tím střetem zájmu nebyl, tak asi určitě bych ocenil, že někteří kolegové z ANO jsou jako v mnoha věcech jaksi rozumní. Typicky musím asi ocenit třeba ten jejich postoj k otázkám těch menšinových práv, jo, kde jako minimálně ta část ANO, která je zvolená do parlamentu, byla historicky spíš rozumná. Na druhé straně prostě toto jak se vylučuje. A ono, ještě kdybych teda adresoval hnutí ANO, já jsem s ním měl nějaké zkušenosti z České poslanecké sněmovny a můj dominantní dojem byl, že tam je to v podstatě každý pes jiná ves, když to tak řeknu. Prostě oni mají Andreje Babiše, kterého jak si musí respektovat a tento, to je to, co to sjednocuje. Nicméně, když přijde na praktické politiky a Andrej Babiš se jaksi nedívá a neřeší to, tak oni jsou jako schopni hlasovat velice jako rozporně. Jo. Takže tam jsou lidi, kteří v principu, třeba kdybych se podíval na ty menšinové práva, tak jako nemají vůbec problém s rovnoprávněním manželství. Zároveň jsou tam lidi, kteří byli poměrně radikálně proti. Jo. A protože ta strana nemá úplně jako jednotnou ideologii, tak ono je to, oni je v podstatě jako běžné otázky, prostě štěpěj. A to, co je tam jako určující prvek, je právě ta osoba Andreje Babiše, který je tak nějak, jako řekl bych, nějakým asi nátlakovým prostředkem a prostě drží v té, řekněme, jedné linii. No. Děkuji. Další otázka je, zafungovala Evropská unie v souvislosti s pandemií covidu dobře, nebo by to jednotlivé země nezávisle zvládaly lépe? Je co zlepšovat a bude se připravovat plán pro případ další epidemie? No, takhle. Jako myslím si, že určitě to dopadlo daleko líp, než jak by to dopadlo bez Evropské unie. Zároveň je tam určitě hodně co zlepšovat. Totiž, když bych jako začal od začátku, nám se v podstatě hned na začátku podařilo říct, vývoj vakcíny je jako společná záležitost. To musíme řešit společně. A uvolnily se na to nějaké rozpočtové prostředky a i se ta vakcína jménem Evropské unie naobjednávala nějaká. Za to jsem určitě strašně moc rád, protože kdyby to fungovalo tím způsobem, že tam vlastně bude objednávat každý ten členský stát za sebe, tak se stane to, že prostě budou se v podstatě přetahovat, přeplácet a pak jako ty nejbohatší státy prostě přeplatí všechny ostatní. A myslím si, že Česká republika by v tom případě byla jako na tom hodně špatně z hlediska jakoby proočkovanosti. To bychom byli prostě někde na úrovni Indie, Afriky nebo něčeho takového. Co si myslím, že neproběhlo úplně dobře, ty objednávky nebo ty smlouvy s těma firmama asi nejsou úplně sjednaný ideálně ve smyslu, jedna, která Evropská komise se stydí je zveřejnit. Jo? Oni prostě velkou část jakoby začerňujou. A z těch smluv jako vyplývají různý problémy. Typicky firma AstraZeneca, která měla do Evropy dodávat, tak nás v podstatě podrazila a místo toho, aby dodávala do Evropy, tak dodávala do Velké Británie. Proto mají teda Britové vyšší proočkovanost než my, ale hold prostě ta smlouva, tak jak byla sjednaná, s tím prostě jako nejsem spokojen. Kdybych ještě teda kromě očkování se vrátil k otázce, řekněme, cestování, já jsem jako hodně tlačil na to, aby uvnitř Evropy zůstal i během té pandemie zachovaný volný pohyb, protože tam se minimálně třeba na začátku děly takové věci, jakože třeba máte český doktory, kteří pracují v nemocnicích v severním Rakousku a oni tam jaksi dojíždějí za prací denodenně. A v okamžiku, kdy česká vláda zavřela hranice, tak ona v podstatě tyhle ty doktory odřízla a prostě tam se ze dne na den prostě dostali nemocnice do stavu, že mají pacienty, že jsou plný pacientů a zároveň nemají doktory, který by je ošetřovali.
To znamená, že tím, že se nám podařilo, nebo že ten, jakoby ten vnitřní pohyb nefungoval dokonale, tak jsme jako narazili na spoustu jako nepříjemných problémů a přidělali jsme si problémy. Problém je v tom, že ten vnitřní pohyb, to znamená to uzavírání těch vnitřních hranic, je pořád v kompetenci členských států, to znamená, i když Evropská komise řekne, a že to teda jako řekla, nechte je hejbat volně, tak prostě pokud se tady Andrej Babiš a Jan Hamáček dohodnou, že prostě zavíráme hranice, tak zavřou. A v podstatě to, že ze dne na den se spousty těch pendlerů ocitli bez práce, že prostě spousta těch věcí přestala fungovat, tak to jim bylo jedno. Takže z tohoto hlediska si myslím, že jsme nezafungovali dobře, ale nemyslím si, že by to byla úplně chyba Evropské unie, je to prostě chyba toho nastavení, toho vnitřního pohybu, že oni takhle ty hranice můžou zavírat a bez přemýšlení to dělají. No, tolik asi k tomu. Jinak možná ještě teda k té otázce vakcín. Nejsem úplně spokojený, jakým tempem se ty vakcíny jako vyrábějí. Myslím si, že možná jsme měli jako víc ty firmy, které je vyvinuli, tlačit do toho, aby jaksi rozšiřovali ty výrobní kapacity. Oceňuju, že na úrovni Evropské komise vznikla pracovní skupina, která se snaží tenhle ten proces urychlit. S čím jsem jako méně spokojený je, že vznikla asi až v únoru. Jakože my jsme se snažili tlačit, aby jako v tom a v tom byli aktivnější. Co bych ještě řekl, jo, tam byla otázka, jak to bude do budoucna. Ursula von der Leyen oznámila, že má vzniknout nějaká jaksi zdravotní unie. To znamená, že my bychom minimálně do budoucna měli být schopní jako fungovat jako daleko víc společně v těchto těch otázkách, protože to, že nás ta pandemie zasekla v situaci, že ty národní zdravotní autority si dělají, co chtějí a vlastně nejsou schopni spolupracovat, tak to jako je problém. A my bychom měli mít nějaký, jako řekněme, krizový plán pro to, jak se taková pandemie řeší. Jo, takže takovýhle požadavek, aby něco takového vzniklo v parlamentu, existuje a budeme na to tlačit. A je snaha to vytvořit, je snaha se vlastně z té zdravotní krize nějakým způsobem poučit a obtisknout to do toho budoucího fungování Unie. To určitě jako existuje. Jak konkrétně to bude vypadat, to asi nejsem schopný zatím říct. Díky. Další otázka. Jaký pohled máte na články 11 a 13, jež někteří označují za cenzuru internetu? No, oni jsou teďka přečíslovaný na 15 a 17 směrnici o copyrightu. Je to prostě obrovská chyba. Tohle prostě se nemělo nikdy stát. Když řeknu ten článek 11, nebo později v tom novém číslování 15, ten se týká v podstatě daně z odkazu. Jakože autor si myslel, že vy za to, že někam pousnete odkaz na nějaký něčí jakoby web, že za to budete chtít platit. A jako vyšel jste to bizarní představit. Vlastně geneze toho, jak to vzniklo, je, že oni si to tlačili média, typu jako vydavatele online médií, si to tlačili v různých zemích. Já si pamatuju, že už v roce, tuším asi 2012, když jako předložila německá vláda tuto legislativu v Německu, tak jsme proti tomu jako Piráti vystupovali. Takže ono to má dlouhou historii. Oni se totiž, jakoby, nebo smyslem té akce bylo, jak si zabránit tomu, nebo oni se snažili zabránit tomu, aby Google odkazoval jejich odkazy a neplatil jim za to. V tom Německu vlastně Google zareagoval vlastně podle velmi jako přirozeného scénáře. Oni ve chvíli, kdy mu řekli, budete nám za to platit, tak Google řekl, nebudu, a přestali odkazovat. A v té chvíli oni vlastně byli v koncích, protože jako ve skutečnosti to, že někam jako dáte odkaz na někoho, tak vy mu tím jako děláte reklamu de facto, aby se tam jako na ten web lidi podívali. To znamená představa, že najdete blázna, který by vám platil za to, že vám bude moc dělat reklamu, je úplně jako nerealistická a já jako celkem chápu, proč se k ním ten Google zachoval, jak se zachoval. Stejná historie byla v podstatě ve Španělsku. Rozdíl byl v tom, že v Německu ty vydavatelé řekli, aha, tak nás radši odkazujte, my po vás žádný peníze nechcem. Ve Španělsku to došlo tak daleko, že řekli, no tak jako my ty peníze chceme, a Google jim řekl, no dobře, tak vás prostě nebudeme odkazovat a
přestalo tam to, ty Google News úplně fungovat. Teď se to momentálně řeší, tenhle ten problém ve Francii, pokud je mi známo, tam jako nasadili drakonickou implementaci a také hanebně selhali. Vím, že podobné snahy něco zavést jsou třeba v Austrálii, kde to vlastně schořelo podobným způsobem jako tady. Takže myslím si, že ten článek 15 prostě bude třeba vyškrtnout, protože dělá jako akorát škodu a žádný užitek. Co se článku 17 týče, tak ten je ještě jako horší v podstatě, protože tam byla vlastně snaha, že ve chvíli, kdy něco nahráváte na internet, tak by vám to měl nějaký automat povinně zkontrolovat, jestli to není závadný, ať už teda jako původně jako myšlenka byla z hlediska copyrightu, ale samozřejmě ve chvíli, kdy ten automat postavíte a nainstalujete na každou jednu stránku, na kterou se dají nahrávat věci, tak samozřejmě se to dá poměrně jednoduše přepnout, aby to nehlídalo jenom copyright, ale prostě třeba terorismus nebo hate speech. A pak jako samozřejmě vypukne ta otázka, že se začnete bavit o tom, co je jako hate speech a co není. A tím se jako velmi rychle dostaneme k tomu, že vlastně ten systém prostě nějakých jakoby automatických filtrů nebo nějakých robotů začne kontrolovat, co na tom internetu smíme říkat, jestli to jako náhodou není jako projev nenávisti nebo něco takového. No a pravda je taková, že vlastně tyhle ty automaty jako nefungují v žádném případě spolehlivě. Ten automat jako nedokáže poznat, kdy si děláte z Adolfa Hitlera srandu a kdy Adolfa Hitlera jako oslavujete, že je to velký státník. Takže jakoby ve finále asi tato snaha jako zavádět podobné automatické filtry vede akorát k tomu, že se dopracujeme k tomu, že si jako nebudeme moc na internetu říct, co bychom si normálně mezi sebou prostě řekli v hospodě nebo tak. No. Děkuji. Další otázka je, jak nahlížíte na kryptoměny? No, já jsem velký fanoušek kryptoměn. Já jsem svého času nějaké bitcoiny jsem si proaktivně natěžil, pak jsem je teda byl nucen prodat, protože když jsem v politice a snažím se mluvit do toho, jak kryptoměny jako fungujou, tak jaksi bych asi neměl žádný vlastně, protože to by byl trošičku střed zájmu. Takže každopádně mám jako hodně rád a myslím si, že je to vlastně věc, která by se měla nějakým způsobem začít víc používat. Protože co je asi v danou chvíli jako největší jako bolest, že my máme jako finanční systém typu banky nebo prostě spořitelný důchodový fondy a tak dále, ale oni s těma kryptoměnama v podstatě neumějí žádným způsobem pracovat. Jo? Nebo teda jako nějak to jako zkoušej, každopádně oni nemají úplně jednoduchý pravidla, na základě kterých by se řeklo, jako teď si ty kryptoměny smíte koupit nebo nesmíte koupit. Jo? A celý vlastně ten jako finanční sektor hodně funguje tím způsobem, že on je jako regulovaný, ve smyslu, že ta banka jako taky nemůže peníze svých klientů nacpat do čehokoliv, co si zamané, protože prostě banka jako není z principu jaksi oprávněná peníze svých klientů sázet v kasínu nebo něco podobného. Jo. To znamená, že oni jako úplně jednoduše nemůžou vstupovat na ten trh s těma kryptoměnama. A teďka jako vlastně se řeší, že by bylo fajn, kdyby jim to bylo nějakým způsobem umožněno, aby prostě jako by do toho sektoru se dostali jako investiční peníze a aby se mohl rozvíjet dál a zároveň jak to jako udělat, aby s tím byli vlastně jako všichni spokojení a neměl z toho nikdo obavy. Takže moje myšlenka je taková, že co by se jako mělo stát, je, že kryptoměny budou prostě normální jako nástroj, že by měly fungovat v podstatě jako další typ hotovosti a měly by se svobodně používat. Samozřejmě jako nikdo neví, jak to jako přesně udělat, nebo teda řada lidí na to má názor, ale jak se to přesně stane, to je jako v tuhle chvíli věc nějaký jako politický debaty, která momentálně na úrovni té Evropské unie probíhá. Já si myslím, že u těch kryptoměn by vždycky, ať už jakoby ten právní rámec bude jakýkoliv, měla fungovat ta logika, že fungují podobně jako hotovost. To znamená, že můžou být anonymní. V tom smyslu, že můžete kamarádovi poslat kryptoměnu a nikdo vás za to nebude nahánět, i když jako vlastně nevíte, kdo to je. Jo, podobně jako se to dělá s klasickou hotovostí, aby když si člověk prostě chce koupit něco, co prostě je, řekněme, nějaká jako jeho osobní věc, do kterému nikdo jako nemá vědět, tak aby si to jako koupit, řekněme, mohl. To je asi můj pohled na věc. Prostě asi kdybych to řekl hodně zjednodušeně, prostě
mě vlastně fakt hodně nezajímá, co si občané kupují na internetu za porno, to je prostě jejich věc, ať si to kupují a do toho by jako nikdo neměl vědět a pokud se rozhodnou za to zaplatit nějakou kryptoměnu, tak je to jako jejich volba. Já jim to jako neupírám. Děkuji. Další otázka. Orgány Unie a zastoupení občanů jsou nyní organizovány víceméně podle národního klíče. Existuje nějaká agenda či problematika, kde by tento princip zastoupení nebyl uplatňován? Takhle. Ten rozdíl je vlastně ve filozofii parlamentu a rady, protože v tom parlamentu to funguje tak, že tam jsou skutečně ty lidi jakoby za tu politickou stranu. To znamená, že já když jako pracuji v parlamentu, tak se snažím navrhovat věci na základě toho, co mi říká pirátský program, že je dobrá politika. Ta rada funguje úplně opačným způsobem. Ty fungují způsobem, co si myslíte, že je nejlepší politika pro Českou republiku. V praxi určit, co je nejlepší politika pro Českou republiku, je věc na složitou jako hádku a rozhoduje se to podle logiky každý chvilku tahá pilku, to znamená ten, kdo je zrovna u moci, tak to dělá tak, jak si myslí a tvrdí, že je to národní zájem České republiky. Takže tak funguje rada. Pochopitelně to pak jako vytváří nějaké problematické věci, že my jsme třeba teďka řešili, že byl nominován nějaký pán z Polska do jaksi orgánů Evropského účetního dvora, do toho jakoby nejvyššího kontrolního úřadu, co tam je. A ten pán jaksi měl poměrně zajímavou minulost, ve smyslu, on těsně po studiích nastoupil do polského parlamentu, tam většinu času strávil ve výboru pro obranu a na konci toho, jaksi svého působení, byl v podstatě pověřen, že má jít řešit rozpočtové záležitosti, přičemž troufnu si říct, že o auditování příliš nevěděl. Asi ta věc, která ho jaksi vynesla do této pozice, vlastně to jako skutečně jako vrchol kariéry. Jo. Myslím si, že pokud chcete někam jako povýšit šéfa nejvyššího kontrolního úřadu, tak tohle je to místo. Jo. Tak ta věc, která ho do této pozice vynesla, byla pravděpodobně jedna jeho příbuzná, která jaksi pracovala v polské prezidentské kanceláři. On byl jaksi svérázný ještě tím, že protože jaksi fungoval dlouho v souladu s polskou armádou, tak před posledními volbami do polského sejmu, tak mu dokonce armáda půjčila vrtulník, aby si natočil předvolební klip. A toto jako nebyl úplně dobrý záznam. A s tímto tento člověk k nám přišel do parlamentu, jaksi požádat o nominaci do nejvyššího jaksi auditorského orgánu Evropské unie. My jsme ho tedy vyslýchali, přičemž při kterémž to výslechu jsme zjistili, že když to řeknu lidově, neumí kváknout anglicky, ten byl zhruba stejně úspěšný jako paní ministrině Schillerová. A seznali jsme jaksi výbor Evropského parlamentu, navzdory jaksi všem, řekněme, národním rozdílům jsme se v podstatě jednotně usnesli, tam asi byly dva hlasy z 30 pro a 28 nebo 26 hlasů proti té nominaci. Nicméně uvnitř té rady členských států funguje logika, že vzájemně si své kandidáty jaksi neodmítáme. To znamená navzdory tomu, že ten člověk byl zcela zjevně nekompetentní a zcela zjevně jaksi zkorumpovaný, když to tak řeknu, tak byl ve své funkci potvrzen těmi ostatními členskými státy. A v tuto chvíli prostě se dostal do pozice, kdy jaksi ovlivňuje fungování nejvyššího auditního orgánu Evropské unie. Takže já kdybych asi něco k tomuhle tomu řekl, myslím si, že ten národní klíč a bráníme si ho, protože on je Polák a my jsme taky Poláci, nebo on je Čech a my jsme nějaký Češi, není úplně za všech okolností dobrý, protože prostě pak se tam jako dostávají lidi, který opravdu v politice fakt nechcete. No. Děkuji. Další otázka. Jakou šanci mají Česko a Německo na zastavení těžby v hnědouhelném dole Turov? No, tohle je vlastně taková jako hodně nová kauza v tom smyslu, že málo kdy se stane, aby existoval důl na hranicích tří různých států, v podstatě na trojmezí tří různých států,
a ničil jaksi, nebo důl vlastněný jako jedním z těch států a ničil vodu a životní prostředí obecně v těch zbývajících dvou. To je vlastně jako novum. A ten případ je jako hodně novej a vlastně teďka Česká republika podává žalobu a budeme se snažit prosadit, aby tohle jaksi nebylo přijatelné. Zároveň vlastně jdeme na opravdu jako neoranou půdu v tom smyslu, že nic podobného se, pokud mě je známo, vlastně nestalo. A tudíž teď se na tom teprve zkouší ta legislativa, která k tomuhle tomu účelu byla jako vytvořena. To znamená, tam je nějaký jako zákon, podle kterého, jako, když máte důl, tak nesmíte ničit spodní vodu. To je asi jako docela logický. Nicméně, jestli ho dokážeme uplatnit přeshraničně, to se teď jako ukáže, to bude jako velká právnická bitva. A teda doufám, že se nám to povede a asi zopakuju, co jsem už sliboval, že pokud budou Piráti po říjnových volbách jak si zastupovat Českou republiku, takže se na to hodláme soustředit a hodláme udělat maximum pro to, aby tato žaloba uspěla a abychom odvedli prostě dobrou právnickou práci. Děkuji. Další otázka. Rusko má strategii separátním přístupem k evropským zemím oslabit Evropskou unii. Je možné, že ovlivnili Brexit nebo katalánský separatismus? Myslíte si, že se podaří vytvořit proti tomu účinnou obranu? Takhle. Myslím si, že Rusko ve skutečnosti není jediný, kdo tuto strategii dividet impera používá. Prostě vymysleli to Římani už prostě před 2000 lety a jako do jistý míry to furt funguje. Kouzelný bylo, jak to zkoušeli teďka použít Britové, vlastně, když došlo na to vyjednávání o brexitové dohodě, v tom smyslu, že britský premiér jezdil od jednoho premiéra evropského státu k druhému a vždycky se zkoušel dohodnout s Němcema, že si udělal jako německo-britskou dohodu, anebo francouzsko-britskou dohodu, nebo takovýhle věci. Ale oni po nějakých jako peripetích zjistili, že to nefunguje, protože všechny ty státy jim logicky řeknou, no my nemůžeme. Totiž tam je jaksi společný rámec, který vlastně určuje ty pravidla na tom vnitřním evropském trhu. A tudíž žádný z těch států si nemůže dohodnout svoje vlastní separátní pravidla, na základě kterého by si upravil svoje vztahy s Británií. To znamená, že tam to jako prostě nejde a ty Britové jako po jako docela dlouhým diplomatickým snažení zjistili, že to jako nefunguje a uzavřeli normálně dohodu s Evropskou komisí, jo, protože prostě Evropská komise je ten partner, který ty pravidla má vyjednávat. Myslím si, že Rusové to jako zuřivě zkoušejí už jářku. No, kdybych řekl od války v Gruzii, kdy to jako se začali hodně snažit tu Evropu rozeštvat, tak to zkoušejí už takových 12-13 let. A v podstatě za těch 13 let se jim to jako víceméně nepovedlo. Co se děje jako na pravidelný, řekněme, půlroční bázi je, že se přejednává ta otázka, nebo obnovuje se ta otázka sankcí proti Rusku, které byly spuštěny v roce 2014 zároveň s ruskou invazí na Krym. Tehdy vlastně jaksi Evropská unie uvalila sankce na organizátory té invaze na Krym. A každých půl roku se ověřuje, jestli jako budou ty sankce obnovený. A byť jako teoreticky tu dohodu může kterýkoliv z těch členských států jako zavetovat, tak pokud mě je známo, tak se to nikdy nestalo. Prostě těm Rusům se nikdy nepodařilo k tomuhle tomu kroku některý z těch členských států přesvědčit, aby se stal. Takže já si myslím, že byť oni se jako hodně snaží a hodně by rádi, tak se jim to prostě jako nedaří. A co bych jako považoval za dobrý nápad do budoucna, aby právě neexistovala ta možnost, že vlastně oni si koupí jednoho premiéra evropského státu a tím vlastně získají možnost zavetovat nějaké rozhodnutí uvnitř té Evropské rady, případně té rady ministrů Evropské unie. Takže já bych jako se tam přikláněl za to, aby tam fungoval spíš ten princip toho hlasování, aby když teda jako už nějakýho koupěj, tak aby to jako nemohli použít k rozvrácení celého toho systému. Ale zatím se jim to jako v ničem fatálním úplně nepovedlo, byť se snažej. No. Děkuji.
Další otázka je, řeší se momentálně na úrovni EU problematika legalizace takzvaných měkkých drog? Jste v tom nějak aktivní? Jsem v tom aktivní, řeším to. Existuje momentálně v parlamentu několik jaksi skupin poslanců, kteří se snaží tuto otázku nějak adresovat. Někteří kolegové zastávají názor vlastně, že by se mělo zjednodušit používání průmyslového konopí třeba. Někteří vlastně by podpořili legalizaci pro medicínské účely. Já jsem usoudil, že tohle je možná trošku zbytečně málo ambiciozní, takže momentálně s jedním maltským kolegou vyjednáváme, že bychom chtěli rozjet širší iniciativu za skutečně plnou legalizaci vlastně včetně těch dalších využití, včetně třeba rekreačního. Co si myslím, že tady je jako hodně důležitý, ona existuje takzvaná společná úmluva o omamných látkách, což je vlastně úmluva na úrovni OSN, to znamená celosvětová. A ta není nastavená úplně dobře, protože ona v podstatě od začátku jakoby to staví tím způsobem, že ty substance je třeba kriminalizovat. Což je špatné, protože to vlastně jakoby znemožňuje jakýkoliv jiný přístup, jakoukoliv jinou politiku, která by směřovala jakoby třeba k osvětě, vzdělávání, prevenci, to takzvaný jako harm reduction. Tato globální dohoda bohužel platí a Evropská unie v danou chvíli jaksi svýma vlastníma zákonama tuto dohodu vynucuje. A z mýho pohledu, co by jako bylo rozumné, aby vlastně ty evropské zákony byly nastavené tak, že umožní jednotlivým členským státům Evropské unie jít vlastní cestou a nemuset tuhletu nesmyslnou úmluvu o omamných látkách, kterou jako vytvořila OSN, nemuset jí poslouchat. Takže já bych byl velice za to prostě, aby v tom Evropská unie nám do toho jako nekecala a umožnila nám v Česku si provádět takovou politiku, jakou Česká republika uzná za vhodné. Děkuji. Další otázka je, má vůbec zavádění eura u nás smysl? Nebylo by lepší jít právě ve směru kryptoměn? Takhle, já si myslím, že ono se to jako ve skutečnosti v nějakém smyslu nevylučuje, protože v tuhletu chvíli existuje snaha v rámci Evropské centrální banky, já to nějakým způsobem sleduju a snažím se to jako trošku kormidlovat také, anebo ovlivňovat, zavést takzvané digitální euro. To znamená v podstatě, když to řeknu, tak takovou jako evropskou kryptoměnu, která by byla jako teda naše vlastní. Co si myslím, že by to jako mělo výhodu, my bychom tím v podstatě jaksi obešli nutnost mít něco jako kreditní karty, protože v danou chvíli ty platební systémy typu Visa nebo Mastercard, tak oni vás o nějaké malé procento té platby vždycky stáhnou a nechají si to pro sebe jako provizi. A já si myslím, že prostě v třetím tisíciletí by ten stát měl být připravený poskytnout svým občanům takovou službu, že jim umožní dělat tyhle ty bezhotovostní platby vlastně zadarmo. Konec konců, jakoby tisíci korun můžete svýmu sousedovi dát, když jako chcete a nikdo vás jako o peníze nestáhne, tak proč by tohle to nemělo platit i jakoby v tom digitálním prostředí. Takže takováhle nějaká služba by jako měla existovat. Zároveň je teda samozřejmě otázka, jak ji jako konkrétně nastavit. Já si myslím, že pokud nějaké digitální euro má vzniknout, tak by určitě mělo umožňovat podobné vlastně standardy soukromí, jakou má klasická hotovost. To znamená, když někomu tu 1000 korun dáte, tak jakoby je to mezi váma dvěma a nikdo by prvoplánově jako neměl zjišťovat, co se tam, že jste mu ji dali a proč jste mu ji dali, že jo. Takže myslím si, že podobně by to mělo fungovat v tom digitálu. Pochopitelně, jak to digitální euro bude nastavený a uchopený, tak to jako samozřejmě je teďka předmětem diskuze a myslím si, že samozřejmě to, jak bude nastavený digitální euro, tak pokud někdy později vznikne nějaká digitální koruna nebo nějaká kryptokoruna,
tak to bude jako velice, velice silně ovlivněná tím, jak bude nastavený to euro, protože bude muset v podstatě dodržovat stejný jako bankovní regulace, jaký má, jaký platí v eurozóně. Takže tím, jak spolu ty banky v obchodu, tak oni jako musí dodržovat podobné pravidla, takže moc není možný, že by ty kryptoměny v Česku jako fungovaly vlastně podle nějakých extra jiných pravidel než ty v Evropě. Děkuji. Tady je související otázka. Dá se evropská kryptoměna nazývat kryptoměnou, když nebude decentralizovaná? No, tak to já bych ji asi úplně nenazýval. A já bych jako hodně chtěl, aby byla decentralizovaná. Já bych si to jako představoval tak, že ta Evropská centrální banka jako vlastně předloží nějaký jenom jako protokol, podobně jako vlastně, když vzniknul Bitcoin, tak vlastně Bitcoin jako takovej to je jenom jakoby protokol, na základě kterého ty servery mezi sebou komunikujou. A moje vize by byla taková, že to teda jako nebude ty data držet si pod sebou a nebude vlastně ten systém pro vyhodnocování toho si držet pod sebou, že to právě udrží decentralizovaný a přišlo by mi to logicky. Myslím si, že v kontextu toho, že vlastně ta Evropská centrální banka je v nějakém smyslu taky docela jako decentralizovaná, protože právě jakoby tu její radu guvernérů nemenuje jeden nějaký prezident, jako je to v případě České národní banky, ale tím, že jsou jakoby, že tam přicházejí jako z různých evropských států, tak bych si myslel, že právě ta decentralizace by nebo ta filozofie té decentralizace by se dala přenést i na právě jakoby ten platební systém, to znamená používat ten blockchain. Samozřejmě, jestli se to povede nebo nepovede, to bude jako velká jako politická bitva, která se týká vlastně, řekněme, následujících měsíců nebo řekněme let. A myslím si, že jako pokud jsme do toho jako Češi chtěli mluvit, tak jsme teda docela prošvihli příležitost, protože momentálně v té Evropské centrální bance žádnej Čech není, protože Česko neplatí eurem. A stejně tak, jak si v radě typicky jako Česko o těch eurozónových záležitostech nemůže hlasovat, takže efektivně, pokud je mi známo, jediní dva Češi, kteří do toho, jak se to digitální euro má udělat, můžou jakž takž mluvit, jsem já a Luděk Niedermayer. Prostě Česko je v tuhle chvíli jako se samo dobrovolně vyloučilo z rozhodování tím, že to euro pořád ještě nemá. Děkuji. Když se tak řešila cenzura, tak pirátský poslanec říkal, že problémem je samotný Facebook a to, že my jsme v uvozovkách zboží a měl by se řešit Facebook jako celek. Jak by mělo takové řešení vypadat? Děkuji. Takhle. Ten problém vlastně vychází z toho, že ten Facebook je tak strašně moc velký, že on jakoby drží data, teď mi nechytíte za slovo, asi 4 miliard lidí, jo, nebo prostě strašně moc lidí. A to znamená, že on už je jako v podstatě jako veřejným prostorem. On se v podstatě stal obdobou toho, když vylezete na náměstí. Jo. A mluvit na Facebooku do jisté míry jako jakoby vlastně se to do jistý míry stalo dneska obdobou toho, když ve středověku prostě lidé vylezali na náměstí, aby tam jaksi k svým spoluobčanům mluvili a říkali jim věci. Takže ať už o politice nebo o čemkoliv jiném. Takže jakoby není úplně jednoduchý vlastně z těch občanských práv nebo jako z hlediska toho jakoby právního nastavení člověka říct, on by tam jako člověk neměl mít právo mluvit. Zároveň je samozřejmě otázka, jakým způsobem tohle to udělat, protože ten Facebook je samozřejmě pořád soukromá firma a pořád jakoby ty soukromé firmy tak nějak jako patří ty servery, na kterých ty data jsou ukládaný, ona platí za elektřinu za to, aby ty servery jeli a tak dále, a tak dále, a tak dále. Ta naše představa, jak to jako udělat, nebo co by bylo jako ideální je, že vlastně ty sociální sítě budou fungovat decentralizovaným způsobem, jako třeba teďka funguje Mastodon. To znamená, že Mastodon funguje tak, že vy nemáte jako jednoho nějakého Zuckerberga, který by vlastnil všechny servery, ale vy máte protokol Mastodonu, který definuje, jak se mezi jednotlivými servery vyměňují informace a v podstatě kdokoliv chce, tak si jako může otevřít svůj Mastodonní server. A na tom Mastodonním serveru si pak jako může vést data těch uživatelů a vyměňovat si informace mezi nima. Takže naše představa, jak by to jako mělo fungovat tak, je, že jsou prostě takovýhle nějaký jako operátoři těch sociálních sítí a podobně jako jsou operátoři těch mobilních sítí, který si mezi sebou jako vyměňují hovory,
tak tyhle ty operátoři sociálních sítí si mezi sebou jako vyměňují data na základě toho, jak jich uživatelé požadují. Takže podobně jako vy byste měl právo, měla, omlouvám, nevím, gender tazatele, tak byste měla právo když někomu jako voláte v mobilní síti, tak jako propojit se, když někomu voláte třeba na Slovensku nebo v Německu, propojit se s ním jako přes telefon, tak jako vize by byla taková, že tohle by vás jako mělo propojit s někým jiným, který vlastně má ty data u jiné firmy. S čímž jakoby pak jako neexistuje žádná autorita, které byste si stěžovali, že máte právo na jaksi ukládání dat na jejím serveru, protože prostě to, a můžete si vybrat u koho si to chcete hostovat, jak chcete, případně si to jako hostovat sám, slash sama. Takže to by bylo asi to, řekněme, ideální řešení. V tuhle tu chvíli existuje takzvaný zákon nebo teda v Evropské unii se jako projednává nějaký takzvaný zákon o digitálních službách, což je zákon, který by vlastně měl tyhle ty velké platformy typu Facebook, Apple, Google a tak dále jako regulovat. A co já bych si jako představil, že bude jako jeden z těch požadavků, že vlastně podobně jako vlastně jsou ty mobilní operátoři nuceni otevřít svou síť pro volání napříč jako i z jiných zemí, tak tyhle ty velké firmy by byly vlastně povinny umožnit do své sítě nebo umožnit svoji sítě vyměňovat data s těma ostatníma. To znamená, že propojovat podobně jako když vám volá někdo ze zahraničí. A tím vlastně ten trh, který je momentálně jako monopolizovaný, tak ho jako otevřít a vytvořit na něm nějakou jako konkurenci, aby k Facebooku mohl vzniknout nějaký jakoby normální konkurent a fungoval tam normální trh, a ne ten monopol, který tam je teď. Děkuji. Ještě je tu otázka, jaký máte názor na dotace? Nebylo by to lepší bez nich? Strašně moc asi závisí na tom, o jaký dotace se jedná. Ve chvíli, kdy se bavíme o dotacích, které směřují do, řekněme, místního rozvoje, jo, to znamená stavba čističek, silnic a tak dál, tak mi to přijde v zásadě logický, protože to je i jako jedna z věcí, který dělá ten stát. Jo. Prostě ten stát, pokud žijete v odlehlé vesničce na konci světa, tak on vám tam tu silnici postaví, byť jakoby ty místní by si ji asi nedokázali postavit, ale dělá to z toho důvodu, že prostě chce, aby jako i do odlehlých vesniček bylo možno dojet po silnici a i lidé v odlehlých vesničkách měli možnost občas dojet do školy, do obchodu a tak dál, protože prostě chce ty lidi v těch odlehlých vesničkách udržovat vzdělané a hospodářsky aktivní. Takže tohle je jakoby ty dotací, které mi dávají smysl, a určitě mi jako dává smysl, aby fungovaly i na evropské úrovni, protože pokud v té Evropě máte stát, který jakoby má ty investice vlastně zanedbané, tak je asi jako třeba se snažit tam tu infrastrukturu dostat na potřebnou úroveň, protože jakoby koho z nás motivuje při jízdě po dálnici prostě, já nevím, z Česka do Bulharska, zaseknout se na to a teďka plácnu, že v Rumunsku jsou silnice špatný. Jako nikoho, my chceme prostě jako projet durh, to znamená, že tady si myslím, že jako evropský zájem, aby ty silnice, vysokorychlostní železnice a tak dál, aby jako fungovaly, vznikaly, a je to jako dobrý. Kde si myslím, že jsou dotace jako hodně problematický a kam bych jako nechtěl posílat, pokud vlastně ta Evropská unie nebo ten stát vyplatí peníze soukromí firmě, s tím, že máte jako soukromou firmu třeba tiskárnu, která jakoby dělá nějakou službu, a teďka jedný té firmě vyplatíte peníze z evropského rozpočtu a jejímu konkurentovi nevyplatíte peníze z evropského rozpočtu. No a on pak jako kvůli tomu zkrachuje, protože prostě jako tuhle tu výhodu neměl. Tak to si myslím, že tohle je jako problém a to by se prostě dít jako nemělo. A je třeba tomu bránit. Ten hlavní důvod, proč ty dotace fungují tak strašně špatně, jak fungují, je vlastně v tom, že oni fungují v takzvaném sdíleném managementu. To znamená, že Evropská unie vymyslí nějaké pravidla, na základě kterých by se ty dotace měly přidělovat. Nicméně to konkrétní přidělování těch dotací, to rozhoduje úředník na místě.
To znamená, pokud vy vidíte rozhlednu v údolí, která byla postavena z evropských peněz, tak to není o tom, že by ten byrokrat v Bruselu řekl, postavte ji tam. To je o tom, že nějaký s odpuštěním idiot na místním krajském nebo obecním úřadě usoudil, že nemá co s penězma a proto je musí utratit za rozhlednu v údolí. Ale to jako ve finále vymýšlej ty lidi, kteří si volíte v komunálních nebo v krajských volbách. Co dělají europoslanci je pouze, že vymýšlí pravidla toho typu, pokud už takovou pitomost někdo něco provede, tak ty dotace někdo provede, tak ty dotace vraťte. Jo? Ale jakoby to největší zlo těch dotací se skutečně odehrává na komunální nebo krajské úrovni a tu je třeba si myslím jako konzistentně hlídat. A co já jako europoslanec se snažím dělat, kromě toho, že se snažím, aby ty pravidla vlastně pro vyplácení dotací byly nastaveny obecně rozumně a nešlo to jako zneužívat, aby se postihovaly ty jako prohřešky proti vyplácení dotací, tak se snažím jako udržovat kontakt s těma místníma lidma v krajích a obcích a řešit to. A samozřejmě kdekoliv to jako jde, tak se ty dotace snažíme jako škrtnout a nahradit je půjčkama v tom smyslu, že když už Evropská unie ty peníze má, tak ať je teda jako půjčí s tím, že pokud je ten projekt jako rozumnej, tak oni se jako vrátí, to se prostě jako ta investice se jako splatí. No a pokud ten, kdo si jako chce ten projekt jako zrealizovat, jako by vymyslel pitomost, tak ho teda pak asi bude muset vymyslet, odkud tu půjčku splatit vodinuť. To. Takže obecně ještě, teda, jak říkám, prostě byl bych spíš pro nahrazování dotací půjčkama. Děkuji. A ještě to mám otázku. Věnuje se EU nějak vzdělávání, včetně například podpory celoživotního vzdělávání a vzdělávání na dálku? Určitě jo. Ono to samozřejmě nedělá Evropská unie tím způsobem, že by jako stavila školy v těch jednotlivých členských státech. On většinou to jako dělá tak, že dává těm jakoby členským státům peníze na to, aby zrealizovali nějaké projekty, aby se to stalo. Z těch jako velkých vzdělávacích projektů, jako který běžejí, je třeba jako Erasmus, což je v podstatě jako projekt, který umožňuje studentskou výměnu mezi jednotlivýma členskýma státama. Částečně je to jakoby o penězích, částečně je to samozřejmě i o nějaký administrativní podpoře, tím, že vlastně tam jakoby jsou vymyšlené jako mechanismy, jak to má fungovat, tak ten proces toho přecházení těch studentů mezi jednotlivýma členskýma státama je jako podstatně jednodušší. Já to pamatuju, že já vím, že jsme byli někde na nějakém kurzu tehdy v Německu jako se studentama z různých dalších zemí a přesně to fungovalo tak, že ty, který jako byli evropský, tak ty vyplňovali tenkej nebo malý balíček dotazníků a ty, který byli mimo evropský, tak dělali pakl dotazníků asi tak dvakrát tak velký. Jo, to znamená, že tohle to jako Evropská unie dělá, že v nějakém smyslu tu byrokracii mezi univerzitama zjednodušuje. Samozřejmě jako příspěvky na vzdělávací projekty a tak dále, to je jako sama o sobě dlouhá kapitola a asi by se o ní taky dalo mluvit dlouho. No. Děkuju. Další otázky nejsou, takže možná úplně na závěr mě ještě napadá, jestli byste se mohl aspoň nějak stručně vyjádřit nějakým nejčastějším mýtům Evropské unie, jako já nevím, například sklon banánů a podobně. Jako takový humorný závěr trošku. Jo, sklon banánů. Prosím vás, sklon banánů funguje tak, že kvalita banánů, pokud mě je známo, se hodnotí podle toho, jak jsou zakřivený. Takže podobně jako se brambory rozdělují na Ačka, Bčka a Cčka podle toho, ze kterých se dělá bramborová kaše a který se vaří a tak dál, tak banány se nějak jako řeší podle křivosti. A jakoby myslím si, že celý obsah té normy je akorát o tom, že tyhle ty dvě věci jako propojuje a říká, jakoby, jak se ty dobrý banány nebo ty trvanlivější poznají od těch méně trvanlivých nebo něco podobného, ale myslím si, že v tom žádná jako větší magie není, akorát se z toho prostě stala taková jako strašlivá pohádka, ze který prostě si lidi říkají, že je to jako byrokratický až hrůza. Ale já jsem někde čet, že tuším, jako předpis, podle kterého se hodnotí křivost banánů, existuje v Československu už asi 40 let, nebo existoval už v Československu a pak jako dlouho, ten existoval jako v podstatě skoro vždycky. Prostě banány se prostě
jejich křivot se měří od jak živa, no, akorát prostě lidi z nějakého důvodu to berou jako strašně, strašně velkou pohanu, že takový předpis existuje, ale jako nemá, nikdy jsem s tím neobchodoval, necítím potřebu to jako řešit, asi jako nikdo, ale prostě ty potravináři to řeší a je to pro ně důležitý, takže to prostě jako se řeší, no. A takhle je to jako podobně s strašně moc jinýma věcma, který vlastně v tom kontextu jako vyskakují. No. Jo, jasně, no. Mně napadá, jako co, jak se furt říká, co nám zlá EU zakázala. No, jako ono je tam spousta takových nedorozumění, jako proč nemůžeme říkat pomazánkovému máslu pomazánkové máslo, no, protože máslo je máslo, protože vevnitř je máslo a nikoliv margarín. To znamená, že pokud tak uděláte směs másla a margarínu a pokoušíte se ho prodávat na společném evropském trhu, tak to logicky vyvolává pozdvižená obočí těch ostatních, proč jim prodáváte něco, v čem je z půlky margarín. Jakože nikdo nikomu asi nebrání, aby si to jako koupil a aby to jako jed, to je jako v pořádku. Na druhé straně asi je trošku jako podraz snažit se někomu prodat něco jako máslo a mít tom půlku margarínu. Takže jako asi rozumím tomu, proč se jako tato věc stala. Dalo se to určitě řešit civilizovaně tím způsobem, že se vyjedná výjimka, že prostě když je něco pomazánkové máslo, tak to vlastně máslo není, protože to z půlky margarín. A tak, takováhle řešení jako existují, bohužel tehdy při tom přistupování ta vláda, která to přistupovala, prostě tak nějak jako vyignorovala, že by tohle to dojednat měla, takže to prostě nedojednala a nestalo se to. No. Tak jo, já vám moc děkuji za váš čas. A moc děkuji za pozvání. Děkuji za zajímavou přednášku i přínosnou diskuzi a loučím se tady a třeba se ještě někdy uvidíme na nějaké další přednášce, snad už případně naživo s diváky. Určitě velice rád, velice rád. Moc děkuji za pozvání, bavilo mě to. Děkuji a s vámi, milí diváci, se také loučím a uvidíme se v úterý na přednášce Filipa Tvrdého o konspiračních teoriích. No a dále vám přeji pěkný víkend a to je ode mě pro tu chvíli všechno. Mějte se hezky. Naschledanou. Naschledanou.